Část 17. Rasputin. Grigorij Jefimovič Rasputin byl sibirský mužík, léčitel a mystik, který měl jisté parapsychologické schopnosti. Rasputin hrál důležitou roli v životě imperátora Mikuláše II. Jeho vzdělané, ale pověrčivé ženy Alexandry Fyodorovny a mladého následníka trůnu Alexeje, dá se říct, že byli úplně pod jeho vlivem. Do hlavního města Petrohradu Rasputin přišel roku 1903 přes Kazaň prostřednictvím řady lidí, na něž udělal mimořádný dojem svými léčitelskými schopnostmi. Když se na podzim roku 1909 vážně zraní následník ruského trůnu a lékaři mu nedávají šance na přežití, nechá carevna Rasputina přivést do carského paláce. Grigorij u lůžka mladého careviče Alexeje poklekne a modlí se za chlapcovo uzdravení. Ten se skutečně probouzí a dvorní lékař Podkon se pak v lékařské zprávě zmíní o zázračných schopnostech Rasputina. Důležité je ale to, že od té doby mu byl car s carevnou velmi nakloněný a nedali na něj dopustit. Rasputin carevnu dokonale ovládl a prakticky nařizoval, co má dělat, a ta ho nakonec stalo život. V Petrohradu 30. prosince 1916 na něj byl spáchán atentát. Jeho vrahy byli antisemitický poslanec státní dumy Vladimír Puriškevič, kníže Felix Felixovič Juspov, který byl vůdcem atentátníků. Dále se atentátu účastnili synovec cara, velkokníže Dmitrij Pavlovič, další velkokníže Nikolaj Michaljovič a lékař Stanislav Lazuvert. Jeho vrazy se snažili otrávit Ciankaly ve víně a koláčcích, ale jed na něj nepůsobil. Důvod, proč se tak stalo, není dodnes zcela zřejmý. Poté jej postupně střelili do břicha, do zad, do hlavy. A přesto všechno se Rasputin pokusil utéct z paláce přes zasněženou zahradu. Úžasní spiklenci nevěřili vlastním očím a nevěděli, co si počít. Zajisté napadla myšlenka, zda není Rasputin doopravdy nesmrtelný svatý muž. Když byl následovně vhozen do Něvy, ještě žil, dokonce se pokusil dostat ven z řeky, ale nakonec v Něvě utonul. Smrt obávaného Rasputina se díky jeho nezdolnosti stala legendou. Několik z jeho předpovědí se splnilo. Například Rasputin prorokoval: když vypukne válka, Rusku to přinese jen moře slz. Carské rodině vzkázal: až zemřu, i vy do dvou let zemřete. A skutečně se stalo. Celou carskou rodinu nechalo postřelet sovětské politbyro vedené Leninem. A to je příběh jednoho z největších mystiků lidských dějin. Mějte se, přátelé.